Dobrý den. Právě stojíme na pozemku v obci Orlovice, což je půl hodiny od Brna, 15 minut od Vyškova. A pokud máte sen bydlet na místě s jedinečným výhledem do krajiny, tak mi určitě zavolejte nebo napište a pojďme se semka společně podívat. A já si myslím, že teď, abyste nejvíc ocenili ten pozemek, tak se na ně musíme podívat z vrchu. Tak pojďme.